Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a jelikož už jsem dlouho nedělala nechtový tutoriál, tak až hodně lidí se o to i psalo, že by nějaký zase chtěli, tak jsem se teda rozhodla, že teda nějaký natočím a uvidím, jak to vyjde, nevím. Budu teda používat podkladový lak od Essence, tady ten Studio Nails Hardening Nail Base. Potom budu používat dva laky od Rimmelu, tady ty 60 Seconds, jeden takovej fakt mentolovej, světlounkej a druhý takovej tmavší, takovej tyrkysovej. No a tohle v odstínu Breakfast in Bed a tady to je Bright Back at You. Takže tyhle dva a pak na zdobení budu používat tady tenhle ten od Golden Rose v odstínu 04 a nakonec top coat NYC, oblíbený. A ještě teda dotting pen budu používat. No, tak jdeme na to, takže nejdřív použiju teda bázi, nebo prostě podkladový lak, bez toho to prostě nejde, když tady ten zrovna jakoby nepotřeboval, ale já jsem zvyklá prostě dávat i podsvětlý laky, nějaký podkladový lak. Mám pocit, že to pak díl vydrží. Tak, to bychom měli. A počkám zase, než to zaschne. Tak, teď přes celý nehty nanesu tady tenhle ten světlouký mentolový lak. On kryje dobře, poměrně. Ale chce to fakt dvě vrstvy. Teď když mám teda dvě vrstvy toho světlého laku, tak použiju tady ten tmavší a ten teda nanesu něco jako francouzskou manikuru. Já vůbec netuším, jak mi to půjde, protože mám teďka docela krátký nehty, takže to bude asi možná sranda. Haha. Tak jo, takže jenom takhle na špičky. Taky pak nanesu teda ve dvou vrstvách, takže takhle nějak. No nevím. Až to bude celý, jak to bude možná hezčí. Snad. Tak, to samý teda i vedle. Přetáhnutí pak odlakuju, protože to bude všude, že jo? Takže nějak takhle prostě na všech nehtech. A dvě vrstvy. Tak, máme hotovo. No, nevím, jak se vám to líbí. Je to takový, ale tak ono to bude třeba lepší, snad. Nevím, moc se mi to nelíbí. Teďka teda použiju ten bílej lak a ten si teda kápnu takhle vedle na moji skvělou paletu z CDčku. A to tam teda jako nějak dám. No a vezmu si teda to dotting pen. No. A co teda budu dělat, to ještě nevím, ale jo, vím. Takhle budu dělat tečky takhle na pomezí té čáry. Takže nějak takhle. Takhle to pak bude vypadat. Když se to povede. Ještě teda ukážu jeden let. Takže takhle budu pokračovat na všech nehtech. A pak už nanesu jenom topkou, tak já vám to teda ukážu, až to bude hotový. Tak toho už je teda celý. Já doufám, že se vám to teda líbí, že to třeba vyzkoušíte, já nevím, no, jestli jsem to představovala asi hezčí, nebo ne, ale jo, docela se mi to líbí, není to nejhorší. A doufám, že se vám to teda líbí, že to třeba vyzkoušíte, nebo se jenom kouknete a řeknete, že to je hnusný.
Takže a takhle se mi to povedlo levou rukou. To už jako trošku křivější, ale no, co se dá dělat. Tak jo, já jsem to chtěla jenom takhle vyzkoušet. Já se sami těším zase u další videa, když tak mi napište, jestli chcete třeba další nechtový tutoriály. A já se když tak pokusím je natočit, kdybyste chtěli. Tak jo, mějte se krásně, zase se těším u další videa. Ahoj!